hráčem utkání zvolen střelec dvou branek Kuba Řezníček. Kubo, byly to ale také první dva góly pro vás na jaře. Měl jste to trošku v hlavě? Tak samozřejmě jsem to měl v hlavě, věděl jsem, že jsem ty góly nedal, ale my jsme měli těžký soupeře, který výborně brání a pro mě bylo těžký se tam v těch zápasech dostat. Škoda tady spozní, že mi neuznali gól, ale prostě ty zápasy byly těžký a furt jsem si říkal, že to teď začne doma a to se potvrdilo a jsem za ně strašně rád, hlavně, že vedli k vítězství. Když půjdeme postupně po těch gólech, tak ten první hádám, že velký kredit dáte Musovi Alimu. Samozřejmě, tak to mi to dal hezky pod sebe, ale nevím, jak to, že jsem tam byl jako sám. Prostě ta situace vyplynula takhle rychle a samozřejmě ten gól patří hlavně jemu, protože mi to hezky předložil. Pak vám byl gól neuznaný, věděl jste hned, že jste byl v offsideu? Jo, věděl, protože Eďa vlastně si to dal o jeden dotek víc nebo nějaký šprajc, takže se to tak spozdilo ta akce. Tím pádem jsem tušil, že jsem tam asi už běhnul, takže škoda, no. Ale uklidil jsem to hezky, ne? U té druhé situace si říkám, že jste asi se snažil zkrátka prorvat všechno, co bylo v cestě. Přesně tak, tam se vykul balon, Ševa to měla dlouhou nohu a prostě přede mnou tam někdo byl, takže se rozklek roztáhl nohy, tak jsem to tam prostě chtěl prorvat nějak pod ním a co se povedlo.